členem publiku. Tohle je diplom a ještě dostaneš mobilní telefon od firmy T-Mobile. Zůstaňte tady s námi, druhé místo. Alice Krhověnková. A na první místě skončil, ale bohužel nepřijde Matěj Trampota. Kvůli toho byla sám, že by měla přijít maminka, nepřijde, to nevadí. My mu odevzáme ten diplom, jenom tak to uděláme spolu. Vystav se tady takhle vedle, super. Blahopřejme moc. Na druhém místě skončila Eliška Kismarová, ta bohužel nepřijde. Jenom zatleskáme, protože jenom zatleskáme hezky. Na dálku, dostal se tady volno, ukaž nám svůj diplom. A na první místě této kategorii skončila Kristýna Vrásková. Dobrý večer, vážení a milí poutníci. Vítám vás u nás na Velradě a přeji vám krásný duchovní zážitek. Pěkný večer, děkuji. Děkuji moc. Protože není technicky možné, abychom pozvali výherce sem na pódium, protože to může být někdo, kdo je třeba tamhle vzadu, 100 metrů od nás, tak to bude tak, že my tady jenom teď přečteme vítěznou rodinu. A potom se jim ohlásíme tady na to telefonní číslo, které já tady říkat nebudu. A je to rodina Pokorných, přesně řečeno, je tady Zdenka Pokorná napsáno, tak to je výherkyně soutěže Velehradský pas. Pane starosti, já vám to předám, vy si tam zavolíte potom na to číslo. A gratulujeme rodině Pokorných. Každopádně ještě jednou zopakuji, že náš přímý přenos bude začínat nejprve z Vlny, a ve chvíli, kdy začne chorál, vypouštíte balónky. Děkuji vám za pozornost, pojďme se všichni připravit na skvělý zážitek, který se odehraje nejen tady na pódiu před vámi, ale také přímém přenosu České televize a Českého rozhlasu. Hezkou zábavu a nádherný zážitek vám přeji. Česká televize, Radiožurnál, Katolický týdeník, poděkování dárci, nadace Synod, produkce a organizace